Dnes bych chtěl s vámi sdílet jednu zkušenost, kterou jsem před lety mohl v létě prožít. Byl jsem se spolubratry kněžími na prázdninách. Jednoho slunečného dne jsem se ještě s jiným spolubratrem vydal na cestu do hor. Byli jsme na překrásné horské túře s velkolepými rozhledy. Bylo to jako sen. Seděli jsme před horskou chatou a vstřebávali jsme krásu a majestátnost přírody kolem. Dali jsme se do rozhovoru. Mluvili jsme o uplynulém roce, o otázkách, které se ozývají v našem srdci, o tom, co vnitřně prožíváme, i o našich dalších snahách. Moje srdce se stále více otvíralo. Najednou jsem mohl před někým skutečně otevřeně mluvit. Vnímal jsem, jak je najednou mé srdce šťastné. A v tom okamžiku jsem pochopil, nejsme sami. Ježíš je tu. Dává nám zakusit radost, která předtím chyběla. Dává nám světlo, ve kterém nacházíme odpovědi na naše otázky a nová směrování pro naši cestu. Měl jsem dojem, jako bych byl v nebi. Ježíš je tu. Protože tam, kde je Ježíš, tam je nebe. A to je také myšlenkou na tento měsíc. Dej prostor Ježíši. Give space to Jesus.